lesa do vesnice za svou milou babičkou. Už se na ní těší velice. To vám byla těžká práce. Příliš výpad stromokáře. Celý den jsem v lese byl, pracoval jsem, až se země lilo. Ale do posledních sil přeboru koná svoje dílo. To mi asi každý je. Že se těším na večeři. Tak pospíchám po louce, babička už jistě jídlo vaří. Naší malé chaloupce dobře se nám dvěma spolu daří. Dálce vidím naši střechu. To abych se dal do spěchu. Ale podívejme se, co pak to tady leží. To je nějaká pohádka. Děti, já už tak dlouho žádnou pohádku nečetl. O čem asi je? O Koblížkovi. Tady, jak jsem tu pohádku začal číst, já jsem dostal na Koblížek náramnou chuť. Musím si honem pospíšit domů za babičkou, aby mi Koblížek usmažila k večeři. Jo. Kde pak se nám ten dědeček toulá? Sluníčko už skoro zachází za kopec a dědeček pořád nikde. Už měl být dávno doma. Kde pak asi je? Už jsem doma, babičko. No, však taky bylo na čase, dědečku. Už jsem o tebe začínala mít strach. A kde pak jsi se tak dlouho toulal? No představ si, babičko, šel jsem takhle cestičkou a najednou vidím, na zemi leží tahle pohádka. Ukáž. Je o Koblížkovi. No, o Koblížkovi. A víš, babičko, jak jsem tu pohádku začal číst, já jsem na Koblížek dostal náramnou chuť. Veď, že mi jeden usmažíš k večeři. Ale to víš, že usmaží. Jen si tady chvíli hezky sedni, dědečku, a já se dám hned do vaření. Umíchám, já těsto umíchám, dřív než se sešeří. Přichystám k večeři smažený, Koblížek smažený, máslíčkem maštěný, pěkně nadívaný. Do misky klepnu vajíčko, mouky hrstičku, potom přidám tuk a sůl, cukru trošičku. Nadrobím si kvasnice, mléko přiliju. Pěkně všechno promíchám, utěrkou přikryju. Umíchám, já těsto umíchám, dřív než se sešeří. Přichystám k večeři smažený, Koblížek smažený, máslíčkem maštěný, pěkně namíchaný. Těsto správně vykyne, na vál ho vyklopí. Pěkně všechno uválí, Koblížek vyrobí. Když je krásně kulatý, olej rozpálí. Kastrůlku ho osmaží, jen ať ho nespálí. Umíchá, těsto umíchá, dřív než se sešeří. Přichystá k večeři smažený, Koblížek smažený, máslíčkem maštěný, pěkně namíchaný. Páni, babičko, ten se ti ale povedl, to je ale krásný Koblížek, celý do zlatova vypečený, no jenom se do něj zakousnout. Ne, dědečku, ještě je moc horký, musíme ho dát někam vychladit, to by se spálil. Tak víš co, babičko, tak ho
dej třeba tady na okýnko, tam vychladne na to šup. No, ale dědečku, než vychladne, pojď, půjdeme si pěkně prostřít stůl. Slyšeli jste to? Já jsem takový krásný koblížek. Zrovna chvíli jsem na světě a oni už by mě chtěli sníst. Co jsem jim udělal? Ale já to tak nenechám a uteču jim. Jen kdybych tak věděl, jak se z toho okénka dostanu. Jejda, to je ale výška. Ale co je lepší? Rozplácnout si jako placka, anebo se nechat sníst? Budu to muset aspoň zkusit. Tak raz, dva, sem a tam. Bum, hurá, už jsem dole. A teď honem rychle pryč. Třeba někam do světa. Pospíchám, rychle teď pospíchám, dřív než se sešeří. Kurnou mě večerny, popadám, já malý smažený, jsem celý unavený. Měla mě sníst babička, taky dědeček. A já si připůjděku na dlouhý zadeček. Pospíchám, rychle si pospíchám, dřív než se sešeří. Kurnou mě večerny, popadám, já malý smažený, jsem celý unavený. Jejda! No fakt to tady tak krásně voní. To se hned jednomu zpíhají sny. A já ještě teďko nejedla. A tady je to. No pak si zás. Já jsem koblížek. A kdo jsi ty? Já jsem kočka. A co to je? Kočka. To je taky z mouky. Ale kde pak? Ale hloupý koblížku. Kočka je přeci... No prostě kočka. Já jsem kočka domácí. Ulicí si spokojeně. Sedá koupy plácí. To se chystá si každodenně. Mňau, mňau, já jsem kočka. Mňau, mňau, zelená jsou moje očka. Košíček svůj dostala. Jazykem si tím to svedu. No a když jsem ospala, to koblížka skočíte a předu. Mňau, mňau, citlivé hrákousky. Mňau, mňau, svedu všelijaké kousky. Jejda. Životu prý 9 mám. Vždy dopadnu na všechny 4 tlapky. Když mě něco vyleká, naježím se a vystačím drátky. Mňau, mňau, to mi ale bříšku krčí. Mňau, mňau, to abych tě snědla radši. Mňau, mňau, to ví přece každé dítě. Mňau, mňau, koblížko, že sežeru tě. Mňau. Ale víš, kočičko, já vůbec nejsem k jídlu. No, a vůbec, tlačil bych tě v bříšku. Ale přece, když něco tak krásně voní, tak to určitě bude i dobré do bříška. Jen
unavený. Chtěla mě sníst babička, taky dědeček. A já si při útěku natlouk zadeček. Když mě kočka chtěla sníst, utek jsem do kvítí. Až teď jsem si zcela jist, že už mě nechytí. Pospíchám, rychle pryč pospíchám, dřív než se sešeří, slupnou mě k večeři. Popadám, sotva dech popadám, já malý smažený, jsem celý znavený. Jejda! Co to je? Co jsi zač? Já jsem koblížek. A ty jsi kdo? To je ale vůně. Já sice radši maso a kosti, ale tenhle ten. Co jsi zač? Koblížek. Ten voní, takže jsem na ní zrovna dostal koň. Koblížku, já tě s ním. Ale prosím tě, ty takhle se vidíš, já bych tě víš. Myslím, že vůbec nejsem dobrý. Jsem moc sladký. No a tobě by se zkazily zuby. No. A Já jsem náhodou statečný hlídací pes. Hlídám tady tu boudu. A taky hlídám dům svého pána a celou zahradu, víš? No jako každý správný pes. Co pak ty nevíš, kdo je pes? nevím. A tuhle starou boudu, tu by nikdo neukrát. To je moje bouda. Nikdo nemá lepší donesek, než jsem já, bys věděl. Já jsem hlídací pes. Já jsem pes, hlídací pes. Ve své boudě vidím pokojeně. A ty kouty oplátí, takže hlídám nás každodenně. Já jsem pes a to je. Odrvou mě za uchem, tak to máme. Jak jsem říkal, ty jsi zpíval, že máš rád kostičky, no, tak jak jsem ti říkal, já jsem moc sladký a zkázily by se tě zuby, víš? A ty kosti by se nemohl zakusovat, tak. No jo, to máš vlastně pravdu, koblížku, je? No ale já bych tě přece jenom rád ochutnal. Ne. Ale no tak. No, stej chvíli. Staráš za to, že jsi mě chtěl ochutnávat. No jo, ale teď hodem rychle zase pryč. Pospíchám, rychle pryč pospíchám.
sluníčko, ty. A co si teda záč? Já jsem ještě nic podobného neviděl. Já jsem Tomíšek. Babička mě usmažila prdo dědečka. Jo. A chtěli mě snít. Ale já jsem jim utekl. No a pak taky ještě mě honila kočka a pes. Ale já jsem jim taky utekl. A ty jsi kdo? Já, promiň, ty mě ještě neznáš. Ne. Já jsem Zajc. Já jsem Zajc. Lesem taky na balonku. Prostě jsem teď na patři. Já jsem na koudou. Hop, hop, že máš rád mrkvičku, jo, ale já jsem z mouky, to nevadí, kobličku, já bych tě stejně rád ochutnal, jak pojď, ne, mě nikdo ochutnávat nebude, ne, pojď, kobličku, já bych si dal jenom kousíček, ani kousíček. Mě nikdo ochutnávat nebude. Tak a teď honem rychle pryč. Poslíkám, rychle pryč poslíkám, když nechce se sedí, kupnou mi večeři. Popadám, dopadek popadám, já malý smažený, jsem hned navený. A my dělám měsíc, babička, taky dědeček. A já si na dlouh zadeček. Jako tak chtěla, utek jsem do knížky. A teď jsem si musela ještě úplně nepít. Ubrat na mě štěkal, pesku velkou na mě dal. Já mu vydal jako blesk, rychle pryč poháněl. Postavil mě zajíček, že by mě ochutnal. Tak navalil si čuváček a já dál utíkal. Rychle pryč poslíkám, když nechce se sedí, kupnou mi večeři. Popadám, já malý smažený, jsem navený.
Jo, hele, utekl jsem babičce, dědečkovi, kočce a pejskovi, o taky mě chtěl chytit zajíc. A já jsem jim všem utekl. A jak říkají tobě? Já jsem přece vlk. Aha. Já jsem prostě starý vlk. Rozpajdám a špatně tam jak je ten žádný smrt. Ve své noce dlouhá léta být. Wow, někdy sněží kresy jdou. Stejně v lese tolik strom. Můj šedivý koček má velíká a místní mám pleš. A když se dobře díváš, na procházce vidím seš pleš. Lovit mě už trochu zmáhá. Vždycky mě pak bolí sám. Ale když jsem ten mě ještě nikdy nezradil a ty koblížko. No, nevolíš. Budu tě muset sešrat. A tak to ne. To mě teda nesníš. Já tě totiž uteču. Tuži, ale ne. Tak vidíš, už tě mám. Teď si můj. Nudle, vlku. Utíkám pryč. Utíkám rychle pryč,